Čau lidi, tam vás po malý pauze u giveaway a otevřem si, jak jste mi napsali do chatu, tři tyhle ty modrý bedny a dvě zelený bedny a jednu modrou bednu. Každopádně já dám třeba trošku víc tu hudbu, ať, protože mě se to docela líbí u toho poslouchat. OK, jsme v Africe, ale když tak mi napište teda, jestli bude moc. Minimum rear, yes, děkuju. OK, takže jdeme na další bednu. Tak jo. Pojď si, bombu. OK. CZ75, auto, Hexan. Ale to je jaký v dobrým stavu. Trošku psychohudba, OK, ale také psychootvírání. Ne, psycho to není, je to málo bedínek. Ale myslím si, že bych mohl možná udělat potom další ještě. AK-40 Jaguar, přesně, teda AK-47. Jaguar, ten bych fakt taky chtěl, ale teďka pojď, nějaký nožík, nebo X-Ray, anebo Cobalt Disruption. Yeah! Ty kráso, yes! Tak, já si počkám, co napíšete do chatu. Z Brusu nový Star Trek AK-47 Blue Laminate, my god, ty vole, wow. No tak to je geniální, ty vole. To je geniální. Ty kráso. OK. Máme tady ještě poslední jednu bednu. Tak to je úplně super. Ty kráso. Poslední bedínka. Jaguar, pojď si. Negev, bratatat, OK. Každopádně, jak mi tady píšete, to si nech, abych byl férový. Ten Blue Laminate, já si myslím, že by bylo férový, abych nějaký koupil. Já se podívám, kolik stojí normálně v trhu ten Blue Laminate jako takovej. Protože mi padnou, ten Star Trek si samozřejmě chci nechat, protože prostě AKčko Star Trek, ty vole. Úžasný. Ty kráso. Tak jo, tady je opotřebený. Koupil jsem nakonec opotřebený, ale vypadá, myslím si, že má docela dobrý look. Ty modelí šlajsy jsou takřka stejný, není to teda stejný jako... Ale vlastně podobný. Vlastně takřka stejný si myslím skoro. OK, jdem na to. Já si to jdu teďka napsat, abych věděl přesně, co rozdávám. Tak jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 věcí tady mám, tak jo, a je vás tady 15. Takže jo, první člověk. Další rolování, teďka už Infinity nemůže vyhrát znova, protože už prostě vyhrál jednu cenu. Takže další je Varden. A jdeme dál. I'm Ziffy. Teďka SSGčko, Dark Water. Vagabonds Production. Tak, a jdeme dál losovat. Oje. Glock 18. Tak nevím, co to bylo přesně zač. Co za bufuk? Sorry bufé, že to říkám takhle, ale to prostě je nick. OK, teďka ČZka. Teďka je hra o Negev, Bratatat. Pozor na posledního výherce. AK-47 Blue Laminate. OK. A výhercem je Envisco. Každopádně ty, co nevyhráli, tak budou další takovýhle giveaway. Není to rozhodně poslední. A sledujte naše facebookové stránky, abyste se na to, abyste prostě nepropásli takhle tu příležitost. OK, takže já myslím, že teďka stream můžu ukončit, protože dál se budu domlouvat na chatu s tady těma lidma teda a děkuju všem, kteří se zúčastnili tady této soutěže, tady toho giveaway a mějte se hezky. Čau.
OK, a máme tady další kill. OK, co nám přinese další 15.